Dobrý den, vážení a milí přátelé, zdravíme vás od Mínušky srdíčkové, krásné princezničky mladé holčičky, která pochází z vedlejší vesnice. Přitoulala se tam k mocodné paní, ta jí dala zázemíčko, usilovala o umístění kočičky do útulku, ale nebylo to možné v té době, ona tam přišla k paní jako malé koťátko loni. A následně jsme ji přijímali v rámci kastračního programu a protože se tam situace u paní změnila, tak už Mínuška zůstala. Ona byla masivně začervená, jí se rozjeli, už má za sebou kastraci, to ano, ale v rámci prostě dalších kroků a tak dále, oslabení, masivní začervení tam bylo, i po třetím odčervení z ní vystupovaly opravdu obrovské kusy tasemnic a my jsme se o holčičku obávali. Ona ale po celou dobu byla v takové té dobré kondici, jakože si hrála a jedno s druhým. Nebylo to jako v případě Robinka a Rostíka, kteří se opravdu trávili toxiny ze škrkavek a z parazitů, ale Mínuška to zvládala mnohem lépe. Nicméně, opravdu se přihnaly střevní bakteriální potíže, jak to bývá v tady v těchto případech, začervení a tak dále a řešili jsme kde co všechno. Teď už se nám bobeček zpevňuje a jsme za to moc rádi, takže věříme, že úspěšně dokončíme léčbu a že holčička nalezne nový domov, protože ona je opravdu úchvatná. Jo? Ona je opravdu úchvatná holka, úchvatné stvořeníčko, milovaná kočička, moc si přejeme, aby byla fit a v pořádku, aby si jí dařilo a aby si jí vybral mocodný páníček. Nějakou dobu potom ty kočičky, které prodělají vlastně střevní bakteriální potíže, zůstávají na gastrostravě, doplňují se jim probiotika, prebiotika, ale s těmi odchází vlastně každá kočička do nového domova, ať už taková nebo maková. Takže takový případ kocourka třeba, který byl u nás a měl ty střevní bakteriální potíže a musel nějakou dobu být na gastrostravě, třeba lemurek, než se z tohoto zvířátko dostane a je úplně v pořádku, tak nějakou chvilku to trvá. Přátelé, Mínuška vás zdraví, je to prima holčička, krásná kočička. Zdraví vás, mějte se parádně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.